Tak jsme v Řecku. Já se natáčím třeba video. Jak nám chutná. Krásné podnebí všem. My jsme právě v Řecku, ve městě Falakry. A nacházíme se na takovém náměstíčku. Falakry. Jak to tam je? Počkej, Falakry. Nejdeš tam vidět. Vůbec tam nejdeš vidět. Falakry. Nejdeš tam vidět. Já jsem na druhé straně, jo. Aha. Falakry. Jak je to je? Falakry. Vy už se to zatím určitě našli, že jo? Takže už víme, kde to je. A jedeme dál. Tak právě jsme v bývalých řeckých lázních, které by teda podle internetu neměly fungovat, jakože by neměly téct horké prameny. Nějaká voda tam je, ale se to je pramen těžko říct. Spíš asi ne. A tady nahoře je taková zahrada. Krásně voní to tam. Tak to máš úplně stejným principem jako vřídlo. Tady si měla ještě pramenů, které takhle dovnitř. Z Lázní Kadimea přijeli do Rodosu a jdem tady na nějakou pevnost slavnou. Jo, moc jsem si nenašekla všechno. Tak tohle památka UNESCO. Tak my se nacházíme u přístaviště, tam je město Rodos a tam jsou hradby a hrad, kde jsme byli, tam. A tady jsou takhle lodičky, které bych samozřejmě chtěla. No a tak tady, tak to je kolos, nebo tu měl stát kolos. Údajně jeden ze 7 divů světa. Opět vůbec netuším, nemám načteno. Takže? Teď mám říct něco velmi moudrého. Ano. Úterý je vždy po pondělku. My jsme v Rodosu u kolosu, co jsem vám říkala, a přesto stál prvně takový kolos jako socha, rozkročený, což nevím teda, jak to vypadalo, ale mělo by to být 7 div světa. Jeden z divů světa. A za mnou je přístaviště. Tady takhle měl být rozkročený. A tady je moře a tam je Turecko už. Dobře, takže milná chyba. Kolos měl dohy tady. Tak a my míříme zpátky k autu a ještě pojedeme se podívat na kříž. Do téma jsme vlastně přišli původně. Pávy jsou úplně všude. Vidíš jo? Tak, my jsme ještě vyrazili na kopec se podívat na kříž a západ slunce. Bohužel nám to ofous uteklo. Ale ještě světlo je. Krásný výhled. Tady je letiště, na které jsme přiletěli. A tady mi bylo řečeno, že to je vojenské letiště. A teď zrovna rožnuli světlo. Jestli se ptáte, jak bydlí pávy, tak přesně takhle. Je to vlastně větší verze motýla paví oko. Nacházíme tady u moře, které je asi minutu od našeho ubytování. Voda má cca 20 stupňů a venku je asi 22. Dá se tam blést. Byli jsme tam aspoň nohama takhle, takže to bylo fajn. A teď půjdeme za chvilku na jídlo. A tady do restaurace a tam nahoře máme ubytování v ulici vlastně kousek. No a tady je vstup do Butterfly Rodos. S tím, že vstup stojí 3 euro. My jsme se vydali do motivilého... Do motýlího údolí.
náš kýpol je vylézt až nahoru v také. Tak další den a další dobrodružství. A tady je zajímavý strom. Tady tenhle. Proč tady mají jabloně? Tak a tady je jeden ze vstupů do údolí motýlů. Krásný den. My jsme se vydali na klášter. Šli jsme asi 250 schodů a máme tady úplně nádherný výhled. Je to 13 km od našeho městečka Falirakry. To je úplně božská pláž. Nevím, jak to jde vidět, ale je prostě úplně krásná, hladký písek, nádhera. A my jdeme tam. Žebirok postavení? To je krásné tady. Tak, a tady máme nádherný výhled na moře, které je všude dokola. A tady je ještě ten kostel, klášter, takhle z druhé strany. Vzhledově zvenku nic moc, uvnitř je hezčí. A tohle asi stačí. No, tohle je přírodní div a je to 7 pramenů. No a tady jsme na hradu. Máme krásný výhled na moře. Chceš nám něco říct, táto? Ano. Že život je příliš krátký na to, abychom zůstali na jednom blíž. My můžeme taky? Můžeme taky? A tady jsme byli teďka na obědu lomeno večeři. Bylo to moc výborné. Chceš něco říct? Že se tak díváš na mě? Ne, já mlčím, jakože tam nejsem. My dneska máme tak trochu shopping day a teď jsem tady objevila takové krásné místičky. A říkám si, že jsou nějaké hlavní a oni to mají obsané fixou. Aby to vypadalo jako, že to místní. Greasy fixou, Rodusy fixou. Normálně jsem na to šahala. Abych se podívala kvůli míčce, případně kdybych to náhodou vzala. A smazala. Takovéhle kamínky jsou tady nádherný. Tak my dneska jsme jenom na takovém krátkém výletě. Jedem se podívat na jednu z nejznámějších pláží, která je vlastně na různých obrázcích na Google. A na pohlednicích. A teď ještě po cestě jsme se zastavili jenom se podívat do jeskyně. Je tady nádherná kamínková pláž. A no, dneska to spíš takový prý odpočinkový. Jsem našla krásnou mušličku. Tady se mnou. Můžeš si najít. Tak a tohle je záliv Queen Bay. Zde byl prý natáčen nějaký film. A je na obrázcích. Tak a teď jsme vylezli tady na vyhlídku nad tím bem a zatím teda nic moc nevidím, ale asi jsem měla na špatné straně, měl bych jít tam. Tady je jedna vyhlídka a tady bude druhá vyhlídka. Tak, tohle je hezčí. Já bych jenom s dovolením chtěl ukázat, jako má Katka špinavou zadek. Špinavou zadek, ježiš, to je hrozný. Tak je právě těmito schody vstupuji před náš dům.
Tady takhle bydlíme. V přízemí dva apartmány. Dobrou chuť. Takovýhle domeček. A nad náma nikdo není. Tak a tady sousedům rostou takovýhle nádherný citrony. Tady je Lindos a Akropolis. Dívej. Tak naštěstí jo. Parkovaný. Mimochodem, podívej se na to, kolik je tady aut a jenom připomínám, že jsme pořád silně mimo sezon. My už se nacházíme na Akropoli a tady odsud je takový krásný výhled na moře. Tak tady jsou archaické schody a jsou teda takhle brutálně kluzké. Jsem byl z Lindosu nadšenej. Tady tohle úplně miluju, ty řecký sloupy. Tohle je zbytek Akropolis. A tady ještě taková nějaká kaplička. To je krásná vodička. Tak a tohle je městečko Lindos. Mňamí, mňamí. Já to nakrájím, a ty ho nepálí, jo? Tak a my se nacházíme na Castle of Asky, nevím něco, přiblížím to brzo. Prostě na dalším hradu. Tady na ostrovu Rodos. Tak my se nacházíme na nejjižnějším bodě ostrova. Je tady pláž Perifikos, možná. A je vlastně spojená s takovým ostrůvkem. Když je odliv, tak se na ten ostrůvek dá jít. A když je příliv, tak naopak se na ten ostrůvek vůbec nedostanete, teda pokud byste tam nejeli lodí nebo neplavali. No, jak vidíte, jsem teplé oblečená, protože strašně, ale strašně fouká. Ale jeden člen naší výpravy se bude asi koupat, takže asi jsme prostě zmrzli jenom ženský tady, no. A je tady docela dost surfařů a vodních sportovců. No a tak. Budeme utíkat? Ne. Tady tento kousek pláže, konkrétně toto, co vidíte před sebou, ten bordel, tak to bývá běžně pod vodou. A je teda opravdu nechutný, co to moře, všechno vyplavě, jaký jsou líz pro lidi. Hovada. No a to byla další zvířátka lidského bordelu. Exkluzivní pláž, co je na všech fotografiích, kde vidíte, jak je ta pláž nádherná a je to vlastně takhle spojené mořem, tak tohle je fakt umáč. Tohle to vypadá, když schne mořská pena. Mňamí. Zachovalej než v tom Lindosu. Ne, ten je znovu postavený. Aha. No, ale aspoň jde poznat, že to je amfiteátr. Dnešní den jsme strávili z poloviny na pláži, teď jsme byli ještě znovu v Rodosu v Akropolis. A teď jdeme ještě jednou se podívat na kříž, protože jsme nestihli západ slunce. Tady jsou takový starý olivovníky. Jsme opět na pavém vrchu a jdem se podívat na ten kříž, o kterém jsem vám říkala už dneska asi tak dvakrát. Tak my se procházíme tady po kopci a všude jsou sami pávy a pavice. Tady jde proti mě pavice. To je úplně hejno.
Tak spolu drží ženský.